speciál svobodného vysílače Eurovolby z Ostra 2019. Eurovolby z Ostra 2019. Názory, cíle, argumenty, představy versus reálná politika. Reálná politika. Pro národně orientované kandidátky v evropských volbách tento rok. Sledujte, lajkujte, sdílejte. A hlavně se správně rozhodněte v bloku pro národně orientovaných uskupení, abyste nelitovali. Ve speciálu na svobodném vysílači. Eurovolby z Ostra 2019. Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítejte při poslechu série pořadů Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači CS, u kterých vás zdraví Vítek. Volby do Evropského parlamentu se uskuteční 24. a 25. května 2019. Češi budou vybírat celkem 21 nových europoslanců. Volí se poměrným systémem, to znamená, že strana musí získat minimálně 5% hlasů, aby měla nárok na křeslo v Europarlamentu. I těchto voleb je možné zúčastnit se mimo místo trvalého bydliště na voličský průkaz, ale nelze odvolit ze zahraničí. V našem speciálu na svobodném vysílači projdeme různá odvětví, abychom zjistili, jaké jsou skutečné priority těchto kandidátů a co reálně chtějí jako europoslanci prosadit. Můžeme vám také slíbit a zaručit, že je šetřit rozhodně nebudeme. Vítejte při poslechu speciálu Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači CS. Dnes přivítáme novináře a fotografa, který je nominovaný na čísle 4 kandidátky strany KSČM. Vítáme u nás Romana Blaška. Pane Blašku, vítejte. Dobrý den, děkuju za přivítání a taky bych rád pozdravil vaše posluchače a taky čtenáře Halo novin, když dovolíte. Skvěle, určitě. Děkuju. My začneme rovnou otázkou, která se týká vašeho vyslání na Ukrajinu jako pozorovatele na podzim roku 2014, a to za podpory právě Europarlamentu, o kterém bude dnešní pořad. Zeptám se ze začátku takovou neutrální otázku, jaké nové zkušenosti jste si odtamtud přivezl? No, zkušeností jsem si s tam přivezl nesmírně mnoho, protože díky tomu, že jsme tam byli 63 dní a absolvovali jsme opravdu necelých 400 jednání oficiální na různých úrovní, kromě gubernátora pana Igora Kolomojského nás přijali prakticky všichni a věnovali jsme se nejenom prostě kampani, věnovali jsme se také průběhu voleb a věnovali jsme se i po vlastně volbách různým komplikovaným případům a jednomu obzvlášť, který se odehrával v Novomoskovsku. No, ale přitom jsme samozřejmě si dělali vlastní obrázek o sociálním jakýmsi průřezu té země, ekonomickém fungování a politickém přístupu a jakési postsovětské historii prostě i té země Ukrajina. Ano. Zeptám se vás, jak jste přispěl k určitému přehodnocení pohledu Evropské unie na Ukrajinu ve stylu stále dokola omílané fráze a la anexe Krymu tím zlým Ruskem, ačkoliv se tu konalo referendum, svobodné referendum a lidé na Krymu se sami dobrovolně demokraticky rozhodli se k Rusku připojit. V Evropské unii ale stále převládá ten pohled, že byl Krym anektovaný Ruskem. Podařilo se vám alespoň částečně tyto názory rozptýlit, protože jste byl právě Europarlamentem vyslaný? Nevím, jestli se mi to podařilo rozptýlit, ale Evropská unie, respektive instituce Evropské unie v podstatě měly tu politiku pro současné vlády, kterou jaksi ukrajinští občané, kteří neuznali současnou vládu a její nelegitimní jaksi uchopení moci, tak v podstatě je potřeba vnímat, že tyto lidé prostě odmítají akceptovat nelegitimitu tohoto zvratu politického a tím pádem za to mnozí i zaplatili životy, protože tím se rozjela občanská válka. No a co se týká institucí evropských, no tak samozřejmě ta se bohužel musí hlásit k plné odpovědnosti za tuto tragédii a katastrofu.
Charkovu na východě Ukrajiny. A nejenom za ní, za celý ten svůj postoj. Jaký význam mají podle vás podobná pozorování nebo podobné pozorovatelské mise nebo monitorovací mise, když se ten všeobecně zaběhaný a možná i předem schválený kurz stejně nepřehodnotí? Nemáte pocit určité, řekli bychom, deziluze jako pozorovatele, který má vnášet, řekněme, pozitivnější světlo do jinak kusých a zkreslených informací z regionu právě z Ukrajiny? Musíte si uvědomit jednu věc, že reálie, které se odehrávají přímo na místě, a to je moje jedna z největších zkušeností, a vidíte je reálně a dokážete si je jako pospojovat. Máte tu schopnost pospojovat ty souvislosti politické, ekonomické, sociální, jaksi nadnárodní, nadnárodně politické i působení globálních sil, tak jste schopen si daleko, daleko lépe udělat vlastní subjektivní názor na vlastně danou situaci, ale až teprve opravdu na místě. Ano, hovoříme o vaší osobě, ale mně se jedná opravdu z pozice Europarlamentu, respektive Evropské unie, jakou politickou strategii volí podle vás Evropská unie ve směru k Ukrajině? Změnil se nějak ten kurz od roku 2014, tady od vaší návštěvy Ukrajiny do současnosti? Protože my se tu bavíme, anebo zkuste odpovědět na tuto otázku, potom to rozvedeme. Ano, co se týká před 5 lety, vlastně teď bylo výročí toho politického zvratu zvaného Majdan a tento politický zvrat Evropská unie plně, ale velmi plně podporovala a řekl bych, byla v jakémsi zájmu jako těch transatlantických sil, připojila se k těmto zájmům, ale ve výsledku ta politika je velmi pokrytecká, protože se ukázalo, že současná vláda nejenom prohlubuje korupci a eskaluje, nedodržuje Minské dohody, nesnaží si je vůbec naplňovat, naopak je sabotuje různými ať už informačními měkkými zdroji, ale i horkými zdroji, to znamená válečným způsobem celou tu zem vlastně devastuje, bankrotuje tato vláda, bohužel, a to nemluvím vůbec o vlastně implantovaném neonacistickém jádru vlastně zasazeném do vlastenectví jako takovém, které na tom v bývalých sovětských republikách samozřejmě má velký vliv. Ano, to se můžeme právě zeptat, protože co byste chtěl vy jako europoslanec dělat tak, aby došlo k revizi určité postojů Evropské unie ve směru ke kyjevské vládě, která vykazuje známky určitého fašismu nebo nacismu, řekněme, příklonem ke skupinám Stepana Bandery, různé historicky pozitivně laděné reminiscence kolem této osoby. Takže co chcete jako europoslanec dělat, když se vám ani jako pozorovateli nepodařilo zvrátit tento postoj Evropské unie? Proč si myslíte, že by se vám to jako europoslanci mělo podařit spíš? Já samozřejmě si nemyslím, jestli by se mi to mělo podařit nebo ne, ale ty šance se samozřejmě zvyšují. Něco jiného je, když jste tam jako pozorovatel, novinář, asistent europoslance a máte nějakou podporu a ochranu a můžete pozorovat ten proces vlastní a udělat si nějaký obrázek o tom a potom podáváte zprávu, kterou někdo z vlastně ty hlavní instituce, protože to nekoresponduje s tou politikou, kterou v tu chvíli evropské instituce vedou, tak vlastně ignorují a ignorují nejenom naši zprávu, kterou jsme podávali, ale také ignorují zprávy OBSE, které museli dokonce 4x vyzvat jaksi evropské instituce a jaksi okolí, kdy na východě jako nejsou žádní ruští vojáci, nejsou proto žádné důkazy. OBSE to zdůraznila několikrát ve svých zprávách a ve svých záznamech, ale není to akceptováno a pořád je to předkládáno jako nějaká pravda, která není podložena na žádných relevantních faktech. Tak doufejme, že jste u mnoha lidí obstál natolik, aby vám uvěřili, že pokud usednete do lavice europoslance, tak Evropská unie spíše nebude ignorovat
ignorovat, anebo nějakým způsobem se aspoň částečně bude odklánět od toho tvrdého promajdanovského stylu, který razí nyní. Ale pojďme se podívat na další téma, do dalšího ranku. Začněme další otázkou, kterou pokládáme všem našim hostům. Zkuste vybrat jednu jedinou věc, co nám přineslo 15 let našeho členství v Evropské unii pozitivního. Tak pozitivního, tak abych raději vyjmenovával ty negativní věci, nebo raději v úvozovkách samozřejmě, protože já jsem byl proti vstupu do Evropské unie, jelikož mi bylo předem jasné, že to sebou nese ztrátu jakési národní suverenity a jako i kulturní identity, vzhledem k tomu, jaký jsou tam vlastně uvnitř hegemoni. To znamená, vy nemůžete najít jednu pozitivní věc na Evropské unii, potom nabízí se celkem pochopitelná otázka, proč do takového spolku vstupovat. Vy byste chtěl mít svatbu s někým, já nevím, jestli jste ženatý nebo ne, ale chtěl byste mít svatbu s někým, o kom už předem víte, že se s ním budete chtít rozvádět. Ne, to je trošičku jinak. Jednak musím akceptovat, a ti, co mě delegovali, musíme akceptovat Evropskou unii jako takovou, protože na základě referenda jsme nakonec vstoupili do Evropské unie. To je jedna věc a to je potřeba respektovat. Za druhé, když už má KSČM vybojované jakési pozice v Evropském parlamentu, tak je nutno tyto pozice obhájit a skutečně se snažit, je to prostě politický boj, a skutečně se snažit tímto politickým bojem obhájit aspoň to minimum, co člověk vlastně jako europoslanec může. A nejde potom o mocenské pozice spíše než o jakési programové body, vize, ide? Máte pocit, že KSČM má nějaké mocenské snahy? No z toho, co jste řekl, to tak vypadá, protože vy jste řekl, že je nutné uchovat si ty pozice, které si KSČM vybojovala, aniž byste zmínil třeba nějaké programové body, proč vlastně chcete do Europarlamentu kandidovat v rámci pozitivních věcí na Evropské unii. Tak samozřejmě můj, jak si za sebe můžu slíbit, že pokud bych byl zvolen europoslancem, tak se budu věnovat těm otázkám, které znám jako daleko hlouběji a důkladněji, a to jsou ty otázky primární, to jsou ty horké konflikty nejenom v Evropě, protože to si myslím, že je základ k tomu, aby mohl nastat další nějaký politický boj o další nějaké prostě národní zájmy, obhajování národních zájmů a podobně. A je potřeba k tomu vytvořit podmínky k tomu, aby si lidi sedli ke stolu a vedli dialog místo toho, aby harašili zbraněma a zabíjeli se vzájemně a umírali u toho, nedej bože, děti a civilní obyvatelstvo. Takže za sebe můžu slíbit, že bych se věnoval výhradně nejvíce, jako jádro mé činnosti by bylo tohle. Jednak říkám, ta moje zkušenost, využíval bych těch poznatků a zkušeností, protože už jsem byl účastníkem konference v Bruselu. Viděl jsem, jakým způsobem, jak si přistupuje současný government Ukrajiny k otázkám řešení konfliktu. A je potřeba na to víc a víc tlačit, protože ten jejich přístup je ryze šovinistický. Když s něma nesouhlasíte, tak v podstatě už nastupuje hrubá síla a šovinismus, nadřazenost. A jste označen za buď agenty Kremla a podobně. Prostě. Myslím, že tady u nás ta politika není tak příliš vzdálená od této retoriky na Ukrajině. Ano. Ale je otázka, tam není žádný obsah. Jo? Tam, když prostě tam končí argumenty, tak musíte člověka označit a znedůvěryhodnit, ale tyhle ty argumenty vlastně nejsou žádné argumenty. To je chabost. Přičemž jsme se na Svobodném vysílači setkali už nesčetněkrát. Nicméně, jakým způsobem se ukrajinská otázka odráží anebo promítá do ochrany českých národních zájmů? Vy jste hovořil o českých národních zájmech. Co to pro vás znamená? Protože my tady hovoříme o Ukrajině prioritně v rámci horkého konfliktu, ale jakým způsobem se to odráží do akcentace českých národních zájmů? Velmi úzce, protože naše tehdejší, když byl ten politický zvrat před 5 lety, tak
tak naše tehdejší zahraniční politici se snažili tento zvrat podporovat tvrdě a dneska jej ignorují. Myslíte, že návštěva Tomáše Petříčka tomu nasvědčuje? Ano, no, to s tím sice souvisí, ale ministr Petříček, ten podle mého názoru plní jenom nějaká politická zadání jiných jaksi politických daleko silnějších sil. Možná těm, kterým dělal dříve asistenta? To si možná i takhle. To nevím, ale samozřejmě tato politika se České republiky dotýká velmi úzce. Řeknu proč. Už před několika lety jsem upozorňoval, že se uvolní vízový styk a varoval jsem před tím, protože 2500 firem čekalo na jaksi odliv pracovníků a nábor pracovníků z Ukrajiny. Jednak jsou to lidé, kteří jsou nám velmi blízko, jsou velmi adaptibilní. Co se týká informačních technologií, jsou čtvrtí na světě, kteří dokážou nejrychleji jaksi se adaptovat jaksi informační technologie. A když se podíváte, tak vlastně v nemocnicích vidíte pracovníky z Ukrajiny. Ve fabrikách vidíte, na stavbách vidíte pracovníky ostrahy, v různých obchodních domů, v trafice, kam se kouknete, ta Ukrajina je opravdu drancovaná a je tam velký odliv pracovní síly do Evropské unie, Ruska a Turecka a už to čítá podle neoficiálních odhadů asi 9 milionů a nikdo to nepopírá. Třetina obyvatel od konce Sovětského svazu se odstěhovala z Ukrajiny, zejména tady mladé generace. Tak a s tím souvisí samozřejmě uhašení konfliktu na Ukrajině, respektive zvýšení ekonomické situace, zlepšení ekonomické situace znamená opět příliv pracovních sil na Ukrajinu a to znamená větší příležitost českým pracovníkům, kdybychom to měli ukončit. No, hlavně jde o to, že není tady ochráněn český jako trh práce pro českého občana. Ano. Neustále nám televize anebo hlavní proud mediální namlouvá, že vlastně tady nemáme odborníky, že tady potřebujeme neustále pracovat. Ale v podstatě je to tak, že ten Ukrajinec, který si vydělá 3500 hřiven na Ukrajině, což je asi, já nevím, 3200 korun a tady si vydělá 15, tak mu to stačí, řekněme, že ještě z toho polovinu utratí, ale pořád mu něco zůstává. Mnohdy to nedostane ani jaksi zaplacené. Je tady jenom na 2 měsíce, ty pracovní agentury nemusí platit zdravotní pojištěné. Jenom u těch pracovníků, který jsou technologicky vzdělaní a potřebuje je na nějaké přímo specifické pracovní místa a ty točí dokola a vydělává na tom nadnárodní kapitál, samozřejmě na tom vydělávají i nadnárodní teda firmy, které si tyto pracovníky najímají. A náš pracovník, který by se chtěl uplatnit za reálnou mzdu naši, nikoli dumpingovou, je tím pádem odsunut úplně na okraj společnosti a to samozřejmě je problém. To jsou ty národní zájmy a to je to, co se to dotýká přímo. A to jsou jenom ale tyhle ty ekonomické aspekty. Myslím si, že jak si napětí v Evropě, v současné, ale v Evropě, nejenom v Evropské unii, právě je tak silné mezi neoliberálními silami a tradičními liberálními silami a to málo kdo jak si pozoruje, je tak veliké, že může negativně ovlivnit chaos v Evropě, který může propuknout zcela úplně obyčejně v nějakou konvenční válku. Nedávno třeba bylo přijato do NATO dnes již Severní Makedonie, dříve Albánie. Jsou nepotvrzené zprávy, že americké speciální síly osvobodili v Afghánistánu nějakou generalitu ISIL, které si
jaksi uchovalo a usadilo v bývalé Albánii. A my nemůžeme vědět, jestli se nechystá nějaký plán, nový balkánský konflikt, který se překulí, protože válka by řešila spoustu ekonomických, politických problémů právě pro ty transatlantické mocenské zájmy. Ano, to myslím, že je naprosto jasné v rámci socioekonomických problémů, které skýtá právě konflikt na Ukrajině. Po písničce, vy jste tu načal na to, tak se k němu po písničce vrátíme. Dnešním hostem je novinář a fotograf, který je nominovaný na čísle 4, kandidátky strany KSČM Roman Blaško. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, pořad Eurovolu z Ostra 2019. Písnička je právě na cestě, po ní pokračujeme dále. Hezký večer. Novinář a fotograf, který je nominovaný na čísle 4 kandidátky strany KSČM Roman Blaško, je hostem u nás na Svobodném vysílači v pořadu Eurovolu z Ostra 2019, o kterých vás zdraví Vítek. A my jsme tu zmínili před písničkou NATO, ke kterému se teď vypravíme. Ministři obrany NATO měli konferenci v Bruselu ve čtvrtek a pátek 7. 8. června 2018 minulý rok, na které se jednalo o spolupráci mezi NATO a Evropskou unií. Tato schůzka se poprvé konala v nové budově aliančního velitelství v Bruselu. Evropská unie a NATO spolu začaly úžeji spolupracovat v posledních letech. Vaše strana se v programu ostře proti NATO vymezuje. Co budete dělat proto jako europoslanec, aby se přístup Evropské unie vůči NATO zmírnil nebo nějakým způsobem změnil v horizontu dalších 5 let? Nebo jaký dojem na vás činí zbližování NATO a Evropské unie? Jaký dojem? No, v každém případě u mě, my jsme za vystoupení z NATO formou referenda, protože si myslíme, že právě NATO dělá politiku krytou nějakými obrannými programy, útočnou politiku a vlastně vede válku s Ruskou federací. To je evidentní, ať už to je ta koncepce z let 60., kde se právě mluvilo o tom, že nová válka se povede s Ruskem právě těmi obrannými programy a tou politikou jakoby ochrany jednotlivých členských států, ale bude to válka jednoznačně útočná. Takže není čemu se divit, že se Rusko brání, když vidí právě velká vojenská cvičení na hranicích v Pobaltí. Čím blíž se má snahu na to přibližovat a rozšiřovat, přestože ty dohody po rozpadu Sovětského svazu a po rozpadu Varšavské smlouvy, tak ten příslib byl, že na to se rozšiřovat nebude. A spíš ten požadavek byl z východní části, že se zruší. Což samozřejmě se ukazuje, že tyto dohody pro NATO a transatlantickou politiku neplatí. Ukazuje se to třeba na dohodách, kdy o průzkumných letech, kdy NATO slíbilo, že nebude, NATO s Ruskem se dohodlo, že nebudou provádět hloubkové průzkumné lety. Rusko je přestalo financovat, přestalo provádět, kdežto Američané je nikdy nepřestali a pokračovali dál. Ano, faktické věci, to všechno dobře víme, ale mě by spíš zajímalo, nevyjadřujete vaší kandidaturu do Evropské unie zároveň také souhlas s politikou NATO, protože Evropská unie a NATO spolu začínají úžeji spolupracovat, to znamená politika Evropské unie i NATO znamená v podstatě totéž. Můžete, když to berete z tohoto úhlu pohledu, tak se vám to může jevit, ale ne, je potřeba vytvořit podmínky pro to, aby to bylo všechno jinak. Jak chcete oddělit vaše případné působení v Evropské unii od politiky NATO, abychom si nemuseli myslet, že s politikou NATO souhlasíte, když byste reprezentoval vlastně Evropský parlament?
No, vytvářel bych takové podmínky, aby jsme mohli prostě o té věci veřejně diskutovat, aby jsme mohli případně vystoupit z NATO, jak říkám, referendem. Jestli se nemýlím, tak máme 20. výročí vstupu do NATO a pokud mám správné informace, takže po 20 letech můžeme jaksi vyhlásit nějakou, jak kdybychom chtěli vystoupit, tak až po 20 letech, že jo? To je právě tenhle ten okamžik nastává současně. A pokud budeme u toho mlčet, tak samozřejmě se to prolonguje na dalších 20 let. Ale myslím si, že pokud se vytvoří podmínky nejdříve pro tu diskuzi, prodiskutují se alternativy, tak se vytvoří podmínky právě pro tu politickou vůli a politickou snahu jít taky třeba jinou alternativou. A vy chcete ty podmínky vytvářet, respektive otvírat diskuzi o podstatě nebo opodstatnění členství v NATO. Ano. Fajn. Pojďme na další téma. Proč si myslíte, že zrovna vy jste tím pravým, který bude nejenom reprezentovat, ale hlavně hájit národní zájmy České republiky, že za sebou po volbách v Bruselu nezabouchnete dveře, že nezmizíte v labirintu chodem v bruselského parlamentu s několika set tisícovým platem na vašem účtě. Jak to lidem chcete vysvětlit? Tak zaprvé já jsem byl delegovaný, byl jsem nominovaný naší stranou, komunistickou stranou Československa, na kandidátku KSČM a na kandidátce KSČM jsem byl vykroužkovaný na čtvrté místo, tím pádem bych chtěl poděkovat jak naší straně, tak jaksi nejvyššímu orgánu KSČM za to, že mě nominovalo a dalo mi takovouhle důvěru. To je vidět, že mě znají, že se těmto tématům věnují a že mě tak trošku znají i osobně, proto ta důvěra, což mě nesmírně těší, ale zároveň mě to nesmírně zavazuje. Já tam nejsem za sebe, samozřejmě, že budu vyvíjet takové aktivity, které budou v reálných zájmech těch, kdo mě nominovali. Jak jasně a stručně přesvědčíte lidi o tom, že se nestanete europolitikem, který nás bude s lokajským předklonem přesvědčovat, jak je důležité přijímat bruselské direktivy, směrnice, ale naopak se budete všemožně snažit bránit české národní zájmy před podobnými nařízeními, protože zrovna vy máte tu sílu prosazovat české národní zájmy? Tak zaprvé nevím, jestli mám tu sílu, ale kdo mě zná, tak ví, že... Lidé vás neznají. Třeba. Kdo mě nezná, tak určitě by poznal velmi záhy, že já jsem spíš jaksi muž činu, než nějaký velký dlouhodobý diskutér nad nějakými nepodstatnými věcmi. Dovedu si udělat, jaksi určit priority tak, abych svou práci zefektivnil natolik, aby byla nejenom vidět, ale hlavně, aby měla nějaký plný účinek. No a z té pozice toho europoslance přece jenom všichni víme, že v europarlamentu lze za sebou zabouchnout dveře, jak jste říkal, a v podstatě proplout tím europarlamentem za ten plat. Anebo promlčet se takzvaně. Ale zároveň moje strana ví moc dobře, i lidé, kteří mě dali důvěru z KSČM, ví, že vysoce vyvíjím aktivitu nad průměr běžné politické angažovanosti a možná z tohoto titulu je tam i ve mně důvěra. Doufám, že to nezní nějak příliš sebestředně. Jak vnímáte Evropskou unii? Dnes Evropská unie je skutečně cool, takzvaně mezi lidmi. My jsme si pověděli, co chcete dělat pro zvýšení důvěry Čechů, řekněme v evropské instituce, nebo řekněme v to, abyste zastával svou funkci zodpovědně, nadprůměrně, takzvaně. Ale co chcete dělat pro to, abyste zvýšil zájem Čechů o Evropskou unii, abyste vysvětloval lidem důvody, proč je Evropská unie dobrá a proto se vyplatí k eurovolbám přijít a volit kohokoliv, nejenom tady vás, ale prostě přijít, protože tradičně účast u všech eurovoleb je velmi slabá, speciálně v České republice. Tak zaprvé zdůrazňuji znova, ta situace je zcela o těchto volbách zcela mimořádná.
Za prvé mimořádná pro levici, zejména pro levici jako takovou, proto KSČM, u KSČM velmi uvítám, jsem uvítal právě vytvoření jaksi spojení těch sil na té kandidátce, protože máme informace, že asi v říjnu liberálové v Evropském parlamentě prohlásili, že udělají všechno pro to, aby českou nebo českou levici, levici Evropské unie obecně zatlačili do takového kouta, aby vůbec nevznikla frakce GUENEL. Takže a už na tom vlastně pracujou a aspoň co máme informace, tak se do toho vložilo obrovské množství peněz, což levice samozřejmě takové prostředky v žádném případě nemá. Nicméně je potřeba spojovat síly. V tom je ta situace velmi mimořádná. Jednak pro tu levici, ale jednak pro tu stabilitu a klid v Evropě jako celku. Mnozí v souvislosti s Evropskou unií zmiňují diktát Bruselu. Česká republika ale přijala určitý systém rozhodování s Evropskou unií. Ten se nám sice nemusí líbit, ale jsme dobrovolně jeho součástí. Není tedy přirozené, že se nás tato rozhodnutí vztahují a naši partneři očekávají, že se jimi jaksi budeme řídit, protože kritici Evropské unie mají za to, že Evropská unie se příliš jaksi centralizuje a demokratické prvky dobrovolného přijetí zákona z Bruselu nebo zákonů nařízení direktiv z Bruselu, jsou vymáhané sankcemi a pokutami za jejich nepřijetí. Jak si do národních legislativ bychom to mohli říct. Stále více pravomocí bývá přenášené nebo delegované právě do centralizovaného Bruselu. Pokud budete sedět v lavici Europarlamentu, co vámi Česko získá pro ochranu našich národních zájmů? Jednoduše, čím nám budete platný? No tak nebudu si dělat ten naivní nějaké nereálné představy, ale víte, ona i malá vítězství jsou jakási vítězství a v podstatě vytváří ty podmínky pro ty vítězství větší. To za prvé. Za druhé, Evropská unie je podle mě v této podobě absolutně nereformovatelná a je potřeba vytvořit podmínky pro různé nové alternativy a způsob, jakým jednají evropské instituce i v těch otázkách, jak jsem měl možnost poznat konkrétně, třeba v těch konferencích o Ukrajině nebo v těch mírových různých jednání, anebo v těch jaksi přístupech vůči problémům Ukrajiny, kde problémy ignoruje a naopak odčerpává tu pracovní sílu a ekonomicky využívá jejich skoro téměř bankrotu, tak samozřejmě na to bych chtěl jednak upozorňovat, vytvářet podmínky pro různé nové alternativy a sankce, samozřejmě jsme se k ním zavázali, ano, prezident Klaus nechtěl podepsat Lisabonskou smlouvu právě kvůli těm absurdním, nesmyslným sankcím. No a to musí přestat. Tady vidím trošičku jakoby sílu Vyšegrádské čtyřky a těchto těch, ale říkám, jsou to malá postupná vítězství, které můžou znamenat vítězství později větší. Vy jste zmínil, že jste byl zpočátku proti vstupu do Evropské unie. Pokud bychom totiž měli uvažovat v rámci těch alternativ, které nastiňujete, kdybychom uvažovali o vystoupení z Evropské unie, s jakými zeměmi bychom měli budovat spojenectví, ekonomické, řekněme hospodářské vazby, aby ten přechod a roky poté byly co nejhladší a aby se určitý krátkodobý propad životní úrovně obyvatel neodrazil ve snížení kupní síly Čechů, protože tohle bývá tradičně strašákem těch prounijních stran nebo skupin. Měli bychom se stát jaksi členy Evropského sdružení volného obchodu, Švýcarsko, já nevím, Island, Lichtenštejnsko, co tam je ještě, Norsko, bylo by to určité východisko navázání spolupráce s těmito zeměmi, nebo hospodářsky možná bychom měli říct spíše hospodářsky vyspělými zeměmi, máme na to s naší orientací čistě na automobilový průmysl, nejsou to příliš vysoké ambice pro nás. Tak ty alternativy je potřeba nejdříve otevřít, prodiskutovat, samozřejmě, aby
se ukázaly, které jsou schopné. Nelze to ze dne na den, to vidíme teďkom u Brexitu, že jo, samozřejmě, že si najednou smyslíme, vystoupíme z Evropské unie a budeme to všechno musí probíhat jaksi kontinuálně v nějakých zákonných normách a rámcích, samozřejmě taky vyjednávání, ale já bych to chtěl uchopit trošičku jinak. Vemte si, pro evropskou, stabilní Evropu je potřeba, a tu chceme, stabilní Evropu, chceme si prostě k tomu potřebujeme, abychom naše země, jednotlivé země si mohly jaksi obhájit své národní zájmy a svou suverenitu vybudovat znovu, je potřeba. A musíme do té Evropy ale zahrnout taky jednu z největších zemí v Evropě, a to je Rusko. A ostatní země, s tím se prostě je nutno počítat. Taky do Evropy, prostě Evropou se bude protínat hedvábná stezka z Číny, a to je taky potřeba brát v nějaký jaksi v aspekt, který bude hrát pro tu budoucí Evropu roli. A když bychom chtěli vytvářet jaksi klidnou, stabilní Evropu bez těchto zemí, s těmito zeměmi musíme počítat. Ještě před písničkou se zeptám na Lisabonskou smlouvu, protože my jsme se tu bavili o některých aspektech ohledně změny postojů Evropské unie. A přijetím Lisabonské smlouvy se devalvoval náš hlas, kdy jsme ztratili právo veta. Zatímco dnes se hlasuje takzvaným poměrným systémem, čili jsme přehlasováváni velkými státy Evropské unie. Souhlasíte s tímto hlasováním, kdy už v podstatě nemáme takový vliv v Evropské unii? Kdybych namítl třeba, že kdyby ve vaší straně bylo 50 lidí a každý by měl právo veta, tak byste se asi brzy na ničem nedohodli. Takže není poměrný systém, i když máme menší vliv a menší váhu, protože našich 21 poslanců, pokud jsme osamocení, tak těžko něco prosadí. Může se třeba postavit na hlavu. Tak je to jakýsi přirozený vývoj rozrůstání Evropské unie. Tak zaprvé je to takový co by kdyby, to je jedna věc. Za druhé, kdybychom měli, když už budu spekulovat, měli 50 poslanců, tak komunisti se vždycky domluví a sjednotí, tak to bych chtěl tady zdůraznit. A třeba aktivita Restart KSČM tomu příliš nerozvědčuje, že se dokážete domluvit. Ne, to je názorový proud, samozřejmě, kterého já si vážím, je to určitý způsob, jsou tam obsaženy určité kritické myšlenky, které jsou samozřejmě oprávněné, mají své opodstatnění, ale nemyslím si, že úplně způsob, kterým je realizovaná, samozřejmě vychází to z nějakých reálných možností, jakým je realizovaná. Já samozřejmě méně kritizuju, více pracuji jakoby na konkrétních věcech, na konkrétních jaksi třeba programech, a vidím, že to má daleko dlouhosáhlejší účinek než třeba akutně krátká nějaká konkrétní kritika. Říkám, co se týká Restartu, to je vlastně uvnitř KSČM, takže tam já bych to příliš nějak hlouběji nechtěl moc komentovat, nicméně tyto členové jsou mi sympatičtí, znám je, bavíme se, diskutujeme o tom, nemyslím, že by to mělo být nějaký jako vyloženě štěpení nějaké strany. To je prostě názorový proud a myslím si, že ČSSD, který má elektorát voliče levicového, pravicového, křesťanského, ale vedení a politiku vede pravicovou, tam je to daleko složitější a těch názorových proudů v ČSSD je daleko, daleko víc. Novinář a fotograf, který je nominovaný na čísle 4 kandidátky strany KSČM, Roman Blaško, je hostem Eurovolby z Ostra 2019 pořadu, který je vysílaný na Svobodném vysílači, a od mikrofonu vás zdraví také Vítek. Písnička je na cestě a po ní se vrhneme do posledního třetího vstupu a podíváme se na začátku třeba i na Semě V4. Zůstaňte s námi, hezký večer. Novinář a fotograf, který je nominovaný na čísle 4 kandidátky strany KSČM, Roman Blaško, je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek a posloucháte Eurovolby z Ostra 2019. A my se podíváme na Země V4, které tu pan Blaško zmínil. Stále se tu hovoří o silné vyjednávací pozici v rámci mandátu, který uplatňují země takzvané V4, Vyšegrádské čtyřky.
zkoušky. Ale Slovensko už přijalo euro v roce 2009 s tím kurzem 30,126, tuším to bylo korun za euro, a Robert Fico se opakovaně vyjádřil o tom, že mu nevadí hlubší integrace do Evropské unie. Byť je premiérem samozřejmě pan Pellegrini, ale ten kurz, který Slovensko nabralo, je čistě pro berlínský. To znamená mimo jaksi ten hlavní názorový proud ohledně V4 zemí, které se spíše odtahují od toho integračního procesu v rámci Evropské unie. Takže jak silný je ve skutečnosti mandát zemí V4? Drží pohromadě podle vás? No, to je velmi citlivá otázka samozřejmě. Zaprvé ten jaksi ta V4 začala jako jedna z prvních se jaksi ohrazovat vůči migrantské vlně, která proudila do Evropy v roce tuším 2014-15, a vlastně tím jaksi vytváří a harmonizuje tu protiváhu proti těm velmocenským zemím, jako je Německo a Francie. Takže daří se to. Takže řekněme, že to je malý krůček, za slabý článek tam považuji trochu Polsko, protože tam ta situace uvnitř je taky velmi nepříjemná. Zaprvé se tam fašizuje společnost, nacionalismus je používán jako nástroj politického jako uchopení moci nebo prostě politického provádění mocenského, jako měkký zdroj a nátlaku, a je teda vidět, že alespoň jaksi politici Vyšegrádské čtyřky se domluvili a dokázali jaksi tvrdě oponovat Evropské unii v té migrační politice, a to si myslím, že je semklo daleko pevněji, a že tady se prokazují, že i ty postupné malé kroky jsou schopny potom vytvářet k té politické diskuzi, vytváření těm podmínek prostě toho zvratu a opravdu uplatňování té národní politiky, bez které to nejde. Evropská unie musí počítat s tím, že každý si tu národní politiku bude chtít prostě čím dál silněji posilovat a obhajovat. To, že jsme na začátku, říkám, při vstupu měli tak špatné podmínky, no tak už se stalo. Musíme z toho vycházet, ale nebude to tak vždycky, že jo? Myslíte, že je možné z pozice europoslance, samozřejmě nejde možné změnit ad hoc, ale je možné nějakým způsobem přispět k tomu, aby Evropská unie neupřednostňovala zájmy Německa a Francie, ale vnímala rovnocenně i menší státy, právě třeba takové státy, které mají jenom 21 europoslanců, popřípadě nějaké bloky ve smyslu V4, protože mnozí si stěžují právě, že to těžiště nebo váha moci se přesunuje do Bruselu a je naslouchána právě těmto zemím, a to možná tvořilo i ty hlavní argumenty pro voliče v rámci tvrdého Brexitu v rámci Velké Británie. No tak já bych chtěl hlavně tady zdůraznit jednu věc, a to musí každý, to je povinnost každého europoslance zvoleného, aby hájil národní zájmy a aby dokázal nějakým způsobem ovlivňovat tyhle ty věci, takže to vidím jako povinnost jednořadnou, jako prvořadou povinnost. To jsme právě řešili s paní Katkou Konečnou, kdy jsem si tak trošku postěžoval, že po několika měsících nebo letech europoslanci se tak nějak europeizují, stávají se z nich eurolidé a v podstatě jakýsi etalonové, konající jakési přednášky abstraktního charakteru lize, aniž by nějakým způsobem akcentovali právě ty národné zájmy a jaksi se odnárodňují a spíše europeizují. Není to takový, nevnímáte ten problém podobně? Určitě to nevnímám u levice, protože jsem několikrát byl na zasedání GUNL a v Bruselu, a určitě, a už vůbec ne, to nevnímám u komunistických poslanců, jako myslím z řad KSČM. To v žádném případě, ale vnímám to u většinou liberálních a pravicových sil, kde v podstatě už předznačuje třeba, já nevím, že TOP 09 například prostě má jakési umístěnky na kandidátce a jedna umístěnka stojí 200 tisíc do čtvrtého místa, tuším, a další věci, vydání prostředků na volby a podobně.
Takže ano, tyto síly to mají jako kšeft, mají to jako biznis, přihrávají si tím nějaké svoje obchody možná a svoje nějaké zájmy prosazují jako spíš stranické, jednotlivé, korporátní, klanové, kdežto tohleto výhradně ne, jaksi zásadně odmítám u poslanců za KSČM. Pojďme se podívat na další téma, co se týče dotací. Mnozí namítají, že dotační tituly Evropské unie jsou jakýmsi svorníkem, které drží státy Evropské unie ještě pohromadě. Jsou poplatkem, který platí bohatší země těm chudším, aby se k ním lidé z těch chudších zemí nestahovali za prací. Snižují rozdíly životní úrovně mezi zeměmi unie a tím umožňují volný pohyb osob, zboží a kapitálu a pracovních sil a tak dále, což vlastně dělá unii unii. Jak učinit Evropu solidárnější bez podle některých nespravedlivých dotací? Ať se jedná o zemědělce, prostě kohokoliv. No, když jste nakousl ty zemědělce, tak samozřejmě teď se řeší kvalita potravin a zejména to polské hovězí a podobně. Já si pamatuju ještě z dob, kdy jsme měli dostatek nejenom hovězího, vepřového, ale byli jsme plně zemědělsky soběstační, takměř plně soběstační a ta kvalita potravin byla nadmíru vysoká. Po vstupu do Evropské unie to jsou ty negativa a ta ztráta té vlastní suverenity je právě i v tomhle tom, že jsme přišli o tu soběstačnost zemědělskou, která byla teda ještě taky rozložena už v 90. letech. Nevidím důvod, jak si rozdiskutovat nové alternativy a řešit to do budoucna třeba jiným způsobem. A co kdybych namítl, že není chyba Evropské unie, že čeští politici umožnili dotace rozkrádat, viz ROP Severozápad a tak dále, anebo nasměrovat na nesmyslné projekty, které mají mizivý, řekněme, společenský prospěch. Lidé dnes Evropskou unii viní z mnoha nedostatků. U nás v České republice nevnímáte Evropskou unii spíš jako fackovacího panáka našich neúspěchů na našem domácím hřišti. Vezměme si příklad třeba Španělska, které díky dotacím postavilo rychlovlaky a má dnes druhou nejlepší síť rychlovlaků. Zatímco u nás se staví díky dotacím Evropské unie různé hotely, golfová hřiště nebo penziony soukromníků. Není spíše chyba právě v tom, že Česko prostě nevyužilo tu šanci, kterou nám Evropská unie dala, podobně třeba jako Španělsko. No, hlavně bych chtěl říci, že ta politika samozřejmě obsahuje jenom z části tu sociální podstatu. Jo. Španělsko má sice rychlovlaky a má krásné tratě, ale má skoro 50% nezaměstnanost. Což já považuji za veliký problém, protože tyhle ty lidi mohli vytvářet hodnoty během těch let, co jsou nezaměstnaní, a to je obrovské množství hodnoty nevytvořené. Takže ubírat ty alternativy by se měly tímto směrem. Další otázka, co lidi velmi zajímá, a to je euro. Místopředseda Evropské komise pro euro Valdis Dombrovskis uvedl, že Česká republika je na přijetí euro už připravená. Souhlasíte s přijetím eura, ano nebo ne? Ne. Ne. Jednoznačně ne, protože národní suverenita tkví také i v tom mít svou vlastní národní měnu. Nevidím proč, to na pořadu dne. Jasně. Proč myslíte, že bychom nemuseli platit dluhy třeba Španělska, Itálie, Řecka v případě našeho vstupu do takzvaného fiskálního paktu, o kterém se stále hovoří? Protože my jsme se naším vstupem v rámci našich vstupních dohod zavázali k přijetí eura. Jakým způsobem chcete na půdě europarlamentu jako europoslanec vyvázat Českou republiku z této povinnosti přijmout euro? No, ale v každém případě to je běžně v politice se stává, že prostě se ukazují dopady, které by se pak následně jaksi řeší, co to přináší, co to nepřináší, když to neodhadnete, ty dopady zpočátku, nemůžete třeba i v některých případech,
no tak se k tomu obracíte, vracíte ten problém, řešíte a docházíte k jiné alternativě. A to je, myslím, cesta. Tak, blížíme se k závěru našeho rozhovoru. Zeptám se vás na pár konečných otázek a trošku přitvrdíme. Europarlament nemá žádnou zákonodárnou iniciativu. Jeho projev je omezený na 1 minutu. Projev europoslance. Co byste namítal na argument, že Evropský parlament je jakýmsi alibi Evropské unie, aby tím Evropským parlamentem vytvářela pouhé zdání demokratičnosti a ve skutečnosti reálnou moc třímá Evropská komise, kterou vlastně nikdo nevolí. Ano, s tím souhlasím. Prostě je to do značné míry tak, jak říkáte, ale zase na druhou stranu, no, třeba když se podíváte na výsledky Kateřiny Konečné na prosazení některých jejich věcí skutečně, a to jsou tam 3 poslanci za KSČM, a její urputná iniciativa, a když se seznámíte od A do Z s jejími výsledky, čeho dosáhla, tak si myslím, že to stojí za to v každém případě rozhodně. Jaký bere europoslanec plat? Zjišťoval jste si to? Ne. Vás to nezajímá? Ani ne. Vás těch několik stovek tisíc měsíčně opravdu nezajímá? Nebudete se divit, ale já zrovna nepatřím k těm, kdo by se tohleto nějak řešil. Hmm. A znamená to třeba to, že chcete pracovat zadarmo v Evropském parlamentu? Tak já jsem zvyklý v politice pracovat zadarmo, protože v KSČM nemáme žádné placené funkce, naopak máme kumulaci neplacených funkcí, ale já to dělám, protože jsem ve fázi, kdy už mě vyrostly děti a jaksi svůj zbytek života chci věnovat společnosti jako takové a angažovat se v ní v otázkách, zejména dostat do politiky sociální aspekt a podstatu. To totiž je současným systémem vypreparované z politiky a taky prostě obhajovat kulturní identitu našeho národa a samozřejmě, jak už jsem zmínil, ty otázky mírové a těch horkých jaksi zdrojů moci, odstraňování těch horkých zdrojů moci. Co vaše děti, jak jsou obeznámeny nebo jak se stotožňují s perspektivou vaší kandidatury do Evropského parlamentu, že jim táta uteče do Bruselu a nebudou ho vídat tak často? Nějak jsme to nějak zvlášť neřešili. Vás to nezajímá, co vaše děti na to řeknou? Jo. Rozhodoval jste se podle vaší rodiny, jo, třeba? Oni ví, že si dělám, že se angažuju v politice a nepovažují. Že si děláte, co chcete. Oni si taky dělají, co chtějí. Nepovažují to za nějakou mimořádnou věc. Opravdu oni mě akceptují mou angažovanou politickou činnost a vzájemně ty věci samozřejmě i politicky rozdiskutováváme, nemáme úplně vždy třeba shodné názory. Oba moji synové jsou tvůrčí, jsou vzdělaní, takže a kultivovaní. Takže neřešíme to nějak jakoby zvlášť do detailu, pro nás to nemá nějaký hlubší význam. Oni vědí, že pokud bych se stal europoslancem, že se budu věnovat té horké otázce krize občanské války na Ukrajině a z toho plyne poučení, že udělám nějakou dobrou věc a možná i kdybych zachránil 1-2 životy, tak to má velký smysl. A jestli to udělám jako europoslanec, nebo když mě nezvolí, tak to stejně budu prosazovat i jako ne europoslanec, normálně jako ne. Angažovaný politik. Nemáte pocit, že se Evropský parlament stává do určité míry odkladištěm vysloužilých nebo neúspěšných domácích politiků z velkých partají? Já znova říkám, můžete to u těch neoliberálních a tradičních liberálních a dokonce u těch pseudolevicových, jak jsem mluvil už o ČSSD, sil to můžete brát, i když tam třeba profesor Keller jaksi se ukazuje, že jaksi jeho práce samozřejmě měla taky určitě smysl a snažil se angažovat a prosadit nějaké alternativy a tyhle ty věci, ale většina politiků, máte pravdu, to bere jako nějaké jakési vyvrcholení své kariéry a já samozřejmě, tak jak znám činnost tak Evropského parlamentu, tak tam samozřejmě, když nechcete,
nemusíte, můžete jim opravdu jenom proplout nějak bez ztráty těch svých kytiček, které nazbíráte, ale když opravdu někdo chce skutečně něco pro lidi obecně udělat a pro nějaká zásadní, tak může to udělat v těch výborech, může to udělat uspořádáním těch konferencí, může vyvolat velké diskuze, navštívit parlament v Ukrajině, navštívit nějaké jiné země a vyvolat tyto otázky a může je i případně řešit. To je ta určitá moc toho europoslance a rozhodně se nějaké proplouvání netýká, jak už to bych chtěl zdůraznit, poslanců KSČM. Tam je vidět za něma obrovský kus práce, ať už říkám přímo za Kateřinou, tak i za ostatními, pan Maštálka, pan Kohlíček, který naopak mě pomáhá právě, když se angažuju v té občanské válce na Ukrajině. Poslední otázka, kterou jsme řešili před tuším rokem s Petrem Machem, když byl ještě v Europarlamentu. V prosinci 2016 byl schválený zákon v Europarlamentu, který uděluje právo předsedovi Europarlamentu vypnout mikrofon jakémukoliv poslanci. Jehož projev bude považovat za rasistický, nebo hanlivý, anebo xenofobní a dokonce ho vykázat ze sálu. A tento zákon rovněž umožňuje přeskočit parlamentní rozpravu a schválit zákon v prvním čtení. A umožňuje také schválit zákon vybrané skupině europoslanců ze dvou nejpočetněji zastoupených stran v Europarlamentu. Myslíte si, že s takovouto, řekněme, morálkou nebo politikou europoslanců můžete cokoliv v tomto spolku změnit anebo nějakým způsobem navrhnout konstruktivně tak, aby si to ostatní nějakým způsobem všimli, abyste to posouval dále do společenského diskurzu? Tak zaprvé je to ten politický úkol posouvat to dále a tohle jak si rozšiřovat a udělat pro to všechno a mít čisté svědomí, že jsem skutečně jako europoslanec pro to všechno udělal. Za druhé, já osobně bych vůbec nedovolil, s tím naprosto souhlasím, vypnout při jakýchkoliv šovinistických názorech a podněcování. To je, myslím si, proti lidským právům a je to dokonce i trestný čin, takže tady s tím plno souhlasím. Na druhou stranu, to válcování těch velkých zastoupení, těch velkých zemí, to samozřejmě v pořádku není, ten jejich diktát je potřeba eliminovat. Takže to je takový ten rozporuplný, ambivalentní prostě vztah uvnitř jaksi těch vztahů Evropského parlamentu a Evropské unie vůbec. Možná úplně poslední otázka, ta mě teď napadla ohledně těch frakcí, které se v Europarlamentu tvoří. Protože v Europarlamentu se vytvářejí určité frakce, které procesují jednotnou myšlenkovou a řekněme ideovou platformu, bychom to nazvali. Nemyslíte si, že tyto frakce jsou vytvářené pro jaksi s naší práci lobbystů proto, aby mohli jenom prostě pohodlně obcházet předsedy těchto frakcí a přesvědčovat je pro jejich zájmy, aby nemuseli obcházet ty europoslance jednotlivě, protože to by to měli samozřejmě o mnohem těžší. Jak vnímáte frakce vlastně v Europarlamentu? Není to právě možnost jakési vyšší nebo snažší korupce ovlivnitelnosti těch velkých těles? Máte to v obojí, jo? Jako můžete to mít samozřejmě, když to pojmete a hlavním hybatelem v té frakci bude třeba například v liberální frakci bude lobbying, což samozřejmě je nadnárodně korporativní lobbying, tak samozřejmě bude určovat jaksi tok té činnosti a tok sjednocování právě v tom lobbingu. U levicové frakce to samozřejmě je úplně něco jiného. Tam ne, že by se tam taky nedostali nějaké lobbingové, tak si myslím, že určitě ano, ale pamatuju si, když jsem byl naposledy GUNL na zasedání, tak se tam řešila otázka jaksi pomoci Řecku a bylo to velmi, velmi poučné a velmi jaksi diskutované, dobře diskutované téma v širokých aspektech, v širokém horizontu pojetí toho problému jako takového a člověk se tam dozvěděl spoustu nových věcí a můžete z toho vyvodit tu jakousi novou společnou politiku a samozřejmě to spojování sil vždycky prostě sebou nese
zase větší sílu. Ale musí být ta myšlenka samozřejmě pozitivního charakteru a musí ta myšlenka být vůči těm voličům a v zájmu těch voličů, těch obyčejných občanů, protože Evropská unie nejsou jenom nadnárodní korporace a voliči tím pádem jsou jenom nějaká kupní síla a voličská případná, ale především tvoří tu Evropskou unii, ty občané. Že? Co se týče té pomoci Řecka, kterou jste zmínil, k tomu mě napadlo právě následující, protože pakliže opravdu občané mají určovat směr Evropské unie, jakým způsobem Evropská unie bude hájit zájmy jednotlivých občanů v podstatě nebo respektive národních vlád, které si dokážou sami jak si vydobít to své místo v rámci Evropské unie, tak samotné země, které používají euro, neplní podmínky, takže by neměly být správně ani připuštěné do eurozóny, země jako jsou Francie, Itálie, Belgie a řada dalších zemí porušují ty podmínky, které se po nás vyžadují. Třeba podmínka výše státního dluhu, která byla stanovená na 60% hrubého domácího produktu, tak tuto podmínku de facto porušují dnes téměř všechny země, třeba když se podíváme na Itálie, tato země má dnes 130% HDP, svůj státní dluh, což je cirka 2200 miliard euro. Takže hrozí, že se Itálie za 10, 15, 20 let dostane na úroveň Řecka, což je velmi reálné riziko. Proč myslíte, že bychom my nebyli ohroženi přijetím eura, vtažením do tohoto eurohazardu v podstatě i v rámci pomoci jiným zemím v rámci toho fiskálního paktu, který je nám vnucován? Tak jednak jsem zdůraznil, že jsem proti přijetí do eura. Není to na pořadu dne. Evropa má spoustu jiných problémů, které potřebuje řešit a Evropská unie samozřejmě také a je potřeba tady přeuskládat, přereformovat, jaksi pokusit se přereformovat Evropskou unii, jaksi a decentralizovat tu moc z toho Bruselu na jednotlivé republiky, aby si mohli vybudovat větší národní suverenitu a tím pádem mohli vlastně hospodařit si sami, jak si určovat si ty ekonomické toky, ochránit, aby neutíkaly peníze do daňových rájů. Teď dokonce někdo spočítal, že za týden od nás odejde prostě taková částka v miliardách korun, kdy by za to šlo postavit za týden 4 nemocnice. Takže to je obrovská částka, která nám odchází, uniká na dividendách někde do daňových rájů a to je potřeba zastavit, ale to musíte dát těm zemím jakési pravomoce a musí si to ty země umět obhájit. A k tomu je potřeba, aby lidi opravdu šli k volbám a nenechali to jen tak, protože si jako na myšlence, že vlastně nemůžou nic ovlivnit, nemůžou nic změnit a tak dál. Ano, ať volí takové strany, které to za ně budou skutečně obhajovat a tím si myslím, že KSČM rozhodně je. Jenom připomenu informaci nebo skutečnost, že za rok 2017 uniklo na dividendách do zahraničí, bylo vyvedeno 237 miliard, slovy 237 miliard českých korun. To je jenom informace na závěr. Novinář a fotograf, který je nominovaný na čísle 4 kandidátky strany KSČM, Roman Blaško, byl naším dnešním hostem. Doufejme, že u vás, milí posluchači, obstál a že vás inspiroval k tomu, že najdete nakonec cestu, naleznete cestu k volebním urnám a že vhodíte lístek právě třeba KSČM a právě Romanu Blaškovi. Pane Blaško, děkujeme, že jste byl naším hostem na Svobodném vysílači a pokud se dostanete třeba do Europarlamentu, tak budeme rádi, když vás potom můžeme zpovídat o tom, co děláte a co se děje o novinkách, co se děje na půdě Evropského parlamentu. Dobře, děkuji moc a samozřejmě já přijdu rád, i když nebudu zvolený poslancem, europoslancem vám povědět, protože v té činnosti budu dál pokračovat a hlavně bych chtěl zdůraznit, aby lidé to nenechali.
nechali jen tak a šli k těm volbám, protože je to opravdu mimořádná historická nutnost. Já věřím, že pokud se setkáme na svobodném vysílači, i pokud se do Europarlamentu nedostanete, tak ta diskuze už nebude tak ostrá nebo tvrdá trošku, jak je to v našich pořadech teď. A bude to spíš takové pohodovější povídání, i když samozřejmě ta témata mají k pohodě velmi daleko. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, to by bylo vše k tomuto pořadu Eurovolby z Ostra 2019. My vás zdravíme, přejeme vám hezký a příjemný večer při poslechu dalších pořadů svobodného vysílače. A samozřejmě tento pořad i ostatní pořady svobodného vysílače si můžete stáhnout na našich stránkách v rozhlasovém archivu svobodný-vysílač.cz anebo můžete navštívit náš YouTubeový kanál, kde se můžete stát odběrateli našeho kanálu a nezmeškat tak žádné z našich vysílání. To by bylo vše, přeju příjemný večer a příště se těším opět na slyšenou. Děkuji za pozvání a příjemný večer přeji.